Takže ahoj lidi, vítejte u prvního dílu z Minecraftu a vůbec prvního videa na můj YouTube kanál. A objevili jsme se na jednom pro mě dobrým serveru a chystám se vám tady pár říct, dejme tomu, informací. Takže první informace je: mé jméno YouTube kanálu je Driftcraft TV. Driftcraft TV, protože tak za prvé drift tam je kvůli tomu, že budu natáčet GTAčko a driftovat poměrně umím, nechci se chlubit, ale poměrně driftovat umím. Craft prostě výroba, hraju Minecraft, tak budu vyrábět. TV to je tam kvůli tomu, že si máte koupit do baráku nový televizor. To je tam kvůli tomu. Takže tak. A moje jméno ve hře je Mr.11. Ano, je to tak. A divíte si, jak to, že už mám věci a jak to, že už prostě tady už mám něco rozehraného a jak to, že mám tolik stone, cobblestone. Je to proto, že tady hraju s kamarádem a kapku jsme kotali a ještě tam něco máme v té čestě. Takže tak, a tady budeme vždycky začítat natáčení, ale ač tohle není let's play, tak je to informačka. A chystám se vám říct, že budu natáčet 20 až 30 minut videa. Takže se máte samozřejmě na co těšit a nenačítám mi to texturu. Načítej, nevadí. A prostě tak tohle jsem vám to chtěl říct. A IP na server mám, bohužel zatím nedám, ale rozhodně v popisu videa toho bude asi dost, přes co natáčím a tak dále, ale snad všichni vědí, přes co natáčím, jako všichni natáčím přes jedinečný program Fraps a prostě upravují někdy videa upraví přes Camtasia Studio 7. A chci vám říct, že na začátku videa možná uvidíte mé logo, ale to fakt ještě nevím. Ale samozřejmě mé logo mám na mém YouTube kanálu jako obrázek, takže se můžete podívat. Jinak hraju tady s kamarádem, který se mi v mých videích asi dost často objeví. A snad vám to nějak moc vadit nebude, jakože mě to vadit nebude, ale nevím jak vám a jakože tady už toho moc nemáme, ale byla tady dost lávy tam někde, ještě dost lávy, je tam obří jaskýnka. Ale já do ní teď samozřejmě nejdu. Takže jak jsem říkal, 20 až 30 minutová videa. Dia krumpáče mám proto, že tenhle skoro rozkutaný krumpáč je jeho a ten málo rozkutaný krumpáč je můj. Tento meč je můj a všechno, co vidíte u mě, je moje. Téměř. Ty chleby máme společně, ale to je jedno. Takže se tady na tomhle serveru rozhodně bude natáčet, rozhodně tady budeme spolu a rozhodně budeme stavět. Tohle je jenom prostě takový začátečnický home. Tady to je takový začátečnický důl, i když je to až k bedrocku. A prostě se bude všechno zvětšovat, bude stavět až do džungle, bourat stromy. A bude se zvětšovat. A tohle jsem tak nějak chtěl říct a tam se to pořád nenačítá, tam to má nějaký buglí. Jo, možná nic, vypnu chat. Možná si nic neříkáte a možná ještě jedna věc by to byla. Možná budu natáčet, ne možná, ale rozhodně budu natáčet single player a už to mám tak nějak připravené. Budu začínat a doufám, že se vám to bude líbit, takže nezapomeňte dát like a odběr a uvidíme se u mého druhého dílu, asi dejme tomu z tohohle serveru. Takže se uvidíme u dalšího dílu a ahoj.